skládacích, což uvidíte. Je tam i spacák americký, který oni používali. V té době teda samozřejmě byl spacák dekový. Tam už uvidíte modernější, což je normálně peří do té skleněné vlákno. To, co uvidíte zatím, tak tam je položená americká jedna deka. Kdo si to chcete vyzkoušet, samozřejmě můžete, ale hrozně kouše, takže ty kluci, kteří spali jenom pod tou dekou, tak to bylo dost nepříjemné. No a co máme pro vás připraveno krom těch zbraní? Takže po obědě, když budete chtít, tak pak tam přijďte a my vás vezeme v těch autech, musíme se domluvit, aby jsme projeli tamhle Brod, abyste měli nějaký zážitek z toho brodění. Tak pojďte dál. Prostě se zbraněma se na nikoho nemíří. Je to vesměs, nebo ta výstavka je vesměs postavená z pěchotních zbraní, to znamená to, co používala pěchota, ať již tedy samonabíjecí zbraně, tak i samopaly. Je tady i zástupce pancéřovky, což v podstatě je tedy ta americká bazuka, to je ta dlouhá roura, kterou máte před sebou. Používali se do toho v podstatě raketové střely, ta leží vedle toho, je to taková ta válcová raketa. Až na kraji vlevo je zástupce druhé strany, nebo zbraně druhé strany, to znamená Němci vesměs měli tyhle karabiny, což byla kulovnice nebo puška Mauser, kterou tedy Němci dost používali, je to vidět i v těch filmech. Je tady i zástupce spojovací techniky, to je ta vysílačka zvaná Honky.